Krásný den, milí diváci. S radostí vítám našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Díky za pozvání, rád jsem přišel. Ahoj, Ríšu, buď u nás, vítám. My se dnes pustíme do těch nejzávažnějších, nejzajímavějších konstelací na měsíc červen. A my jsme moc zvědaví, co pro nás máš. Doufám, že nějakou aspoň dobrou zprávu. Ale to víš, že jo, vezmeme to pozitivně, těch špatných zpráv už bylo hodně. Ale to víš, právě. My vodnáři se snažíme o objektivitu, takže předpokládám, že to pojmeme jako vždycky nějak vyváženě. No, nikdy není všechno harmonické, pořád nesvítí sluníčko, musí přijít i déšť. Je ten život, i to počasí, to astrologické klima, je taková dynamická rovnováha. A kdyby bylo pořád pěkné počasí, pořád harmonické konstelace, no tak bychom tu zvlčili na téhle planetě. A za chvilku bychom se tu ubavili k smrti. Takže musí přijít. To poslední rok nehrozí. No, to už teď opravdu nehrozí. No a pojďme se podívat na ten červen. Ano. To je pro astrologii obzvlášť významný měsíc, protože dochází k letnímu slunovratu na severní polokouli, na jižní polokouli k zimnímu slunovratu. Čili ten horoskop sestavený pro ten okamžik vstupu do slunce do znamení raka, pak poukazuje na hlavní téma, co se bude na planetě dít v následujícím čtvrtletí zase do podzimní rovnodennosti, do vstupu slunce, do znamení vah. Čili na to se podíváme, to bude nejvýznamnější téma, to června 2021. A potom dojde k výjimečné události, která tentokrát v případě dobrého počasí bude viditelná i u nás. A dojde k částečnému zatmění slunce 10. června. Jo, takže to pro astronomy a laiky je skvělá podívaná, ale pro nás astrology to zase tak skvěle není, protože víme, že ta zatmění zpravidla přináší náročnější situace. Platí, podbarvují dění v té dané lokalitě, kde jsou viditelné, tolik let, kolik hodin je to viditelné na tom území. Čili tohle zatmění z 10. června 2021 pak podbarví dění u nás v následujících dvou letech. Takže to je zajímavý. Dokonce dvou letech. Dokonce dvou letech. A ono se to samozřejmě pak prolíná s nějakými jinými konstelacemi, takže podíváme se na ta hlavní témata. Ano. Takže podívejme se, nejprve dojde k tomu 10. června, k tomu zatmění slunce, které bude prstencové v oblasti severovýchodní Kanady a Grónska, ale u nás bude viditelno jenom částečně v době největšího zatmění. U nás na českém území bude zakryto pouze 17% slunečního kotouče a začne to v 11 hodin 44 minuty středoevropského letního času a skončí v 13 hodin 36 minut středoevropského letního času a maximum bude v 12 hodin 39 minut, kdy bude zakryto 17% toho kotouče, čili zhruba 1/6. Jo, ale i tak to bude hezká vesmírná podívaná, akorát, milí diváci, bohulibé televize Cesty k sobě, nezapomeňte se dívat na to zatmění přes filtr a ne napřímo, jinak oslepnete. Protože to, pokud to slunce bude svítit, tak to bude ostré. Stačilo by klidně 5% toho slunečního záření, kdybyste přímo do toho zírali, tak si poškodíte zrak. Takže vemte si nějakou svářičskou přílbu nebo nějakou starou disketu ještě pamětníci, pokud ji mají schovanou. Nebo alespoň my jsme se nebo silné sluneční brýle. Jo, opravdu mohlo by to být hezká podívaná. No a dojde k tomu zatmění mezi 19. a 20. stupněm znamení blíženců, takže postihne zejména ty, kteří se narodili plus minus den okolo 10. června. V záporném slova smyslu to postihne zejména ty, kteří jsou narození mezi 9. a 11. červnem. A může to přinést
oboustranné věci, jak píše David Ovason ve své knize o zatměních. Mm-hmm. Když dojde k tomuto zatmění na místě, kde má člověk slunce, lunu nebo nějaký významný osobní prvek nebo ascendent a je to vyzrálý duch, tak může být velmi inspirován a pozitivně změní život. Přijde něco výjimečného do jeho života a on něco výjimečného může dokázat. A dokazuje to na příkladu Ludwiga van Beethovena, když došlo k zatmění na jeho slunci, tak složil nádhernou symfonii, která je klenotem kulturního dědictví celého lidstva, ale pak ukazoval případ nějakého amerického chlapíka z Chicaga, když došlo obdobnému zatmění na jeho slunci, tak zešílel a postřílel v nemocnici 5 sestřiček. Jo. Takže to záleží na vyspělosti těch duší. Jo, ale ono to platí nejenom pro jednotlivce, to zatmění, ale zejména pro státy. A když jsem to srovnal s horoskopem Československa, potažmo České republiky jako nástupnického státu Československa, my jsme přejali horoskop Československa, tak my na 19. stupni Střelce máme Marse a k tomuhle zatmění dojde v opozici na toho Marse. Takže v starých časech se psalo, že když stát má takovouhle opozici, že hrozí nebezpečí války, že dojde k eskalaci válečného konfliktu nebo se iniciuje nějaký konflikt. Ale v dnešní době naštěstí se zpravidla válčí spíš na sportovních kolbištích, jo, než skutečnými zbraněmi a je to v blížencích, takže to podle mého odhadu nepovede k tomu, že nám tu budou střílet nějaké rakety nebo atomové bomby, to podle mého úsudku nehrozí, ale bude to mediální boj. Přesně tak, velká informací. Ty už jako astrologka to taky tuší, že blíženci souvisí s tokem informací, tokem zboží. A navíc Merkur je v průběhu června 2021 retrográdní, čili dojde k dějům, které trochu zpomalí tok informací a zboží. Čili ty útoky budou spíš v médiích, přes internet, ve virtuálním prostoru, hackři budou útočit a můžeme očekávat, že opravdu ti hackři mohou se zmocnit některých cenných informací, které potom budou draho zase prodávat nebo budou vydírat. Je to nebezpečné. Jo, a taky naši sportovci na těch hrách, které se blíží v následujících měsících, třeba nemusí být tak úspěšní. Protože Mars, to je v horoskopu státu, to jsou kriminalisté, sportovci, vojáci. A když dojde k té opozici, tak to vypadá, že se svedou těžké boje se svými protivníky a mohou odejít poraženi se šrámy na duši i na těle z těch bojů. Čili to je nebezpečí. Na druhou stranu pořád je to trojkonjunkce v blížencích, slunce, luna, Merkur. Čili dá se říci, že přece jenom ta chuť se pohybovat, ti lidi už budou těžko k udržení, protože už budou stovky milionů lidí proočkovaných a budou se chtít hýbat, ale je tu napětí blíženci ryby, takže bohužel ten pravý covid nebude ty pozice vyklízet tak snadno. A ti, kterým to hraje do noty, budou neustále strašit obyvatelstvo, ale mnozí už na to budou kašlat, takže to bude obrovský tlak. A ten boj mezi zastánci covid pasu a těmi, kteří budou křičet, že to je nedemokratické a diskriminační, bude gradovat. To je opravdu hodně náročná konstelace. Ale opravdu v těch lokalitách, které nebudou proočkovány, ten covid ještě nevyklidí pozice, protože blíženci v lidském těle jsou průdušky, plíce, horní končetiny, no a napětí, a je tu dost ostré na toho Neptuna v rybách, a Neptun je pán virů, takže bohužel to můžeme očekávat, že v těch příštích měsících a letech to bude někomu hrát do karet, to strašení, takže bude pořád strašit a bude se snažit na tom vydělat co nejvíc na očkování.
na těch nových kmenech toho viru a tak dále. Čili podle mě to budou tlačit tihle mazánci do té role, že se připraví vždycky jako proti chřipce každoročně nějaká série vakcín, no a ty se budou obyvatelstvu aplikovat každoročně. K tomu to můžou tihle mazánci směřovat, podle mého úsudku. Ale podívejme se na další významný horoskop, než se pustíme do detailnějšího rozboru toho června, a to je vstup slunce do znamení raka, čili letní slunovrat, a k tomu dojde v pondělí 21. června 2021 v 5 hodin 32 minuty středoevropského času. A ten horoskop se počítá pro souřadnice hlavního města té lokality, kterou zkoumáme zejména. Pro nás je to samozřejmě Praha. A tenhle horoskop bude působit zase do podzimní rovnodennosti, ke které dojde 22. září 2021 ve 20 hodin 21 hodinu 20 minut 56 sekund středoevropského letního času. A tehdy dojde k podzimní rovnodennosti. Čili podívejme se na hlavní témata. Opakuji, je to čtvrtletní horoskop. Ano. Takže pro nás v České republice je tu ascendent v znamení raka a dá se říci, že je to rok pod vládou Luny a ta je ve vodním štíru. Čili dá se říci, že i ve vodním raku je Venuše, ve vodních rybách Neptun a Jupiter, že to léto, které je před námi, tak bude vlhčí. Což je dobrá zpráva pro zemědělce, zahrádkáře, ale to je tak dobrá zpráva pro milovníky tepla. V ohnivých znameních ale je Mars, který je v královském znamení lva, čili přijdou určitě horké dny, ale ten Mars je v napětí jak s Lunou ve štíru, Saturnem ve znamení vodnáře, Uranem v znamení býka. Čili na této planetě v tom následujícím čtvrtletí přijdou prudké bouře, kdy bude řádit opravdu vodní a ohnivý živel. A i našemu území se nemusí vyhnout. A určitě mnoho lidí zajímá cestování, protože jsme už tu zavřeni jako v jednom velkém covidáriu v té naší krásné České republice. Takže devátý dům podbarvuje cesty do ciziny. A začíná to ve vodnáři, ten devátý dům tohodle významného mundánního horoskopu, kde je Saturn, jenž zde vládne, ale je bohužel v těch napětí součástí toho velkého kosmického kříže s Uranem v býku, Lunou ve štíru, Marsem ve lvu. Takže ten rozjezd toho cestovního ruchu do ciziny, podle mého odhadu, bude velmi pomalý, bude to stuha. Zejména cesty prostě do dalekých krajů, letecké, to bude všechno stížené. A letecká doprava se bude opravdu rozjíždět pozvolna. Nicméně světlo na konci tunelu ukazuje výborně postavený Jupiter, který je v znamení ryb, kde spolu s Neptunem vládne a je v harmonii s tím Sluncem. Čili to světlo na konci tunelu tu bude a ten, kdo bude mít covid pas, kdo podstoupí ta potupná testování, tak ten podle mě už bude mít jakýsi taký výběr, kam by mohl vyrazit. A rozhodně Češi jako celek by ekonomicky na tom neměli být tak špatně, aby si nemohli dovolit cestování. Ušetřili teď hodně peněz, jsou natěšení a rozhodně Venuše na počátku druhého domu, který charakterizuje tok financí, je dobře postavená v harmonii s Neptunem, čili ty cesty k vodě, po vodě, do zámoří, ke slunci, ty pravděpodobně se rozběhnou. To bude příjemná věc. Celkově ten červen, když to vezmu, ještě to ve světě bude vřít mezi těmi liberálními ploudy, které by to všechno rozvolnili, to je Uran, a těmi konzervativními proudy, to je Saturn, bohužel tu je
přesná kvadratura, která bude gradovat 14. června 2021, kdy to bude naprosto přesné, ten kvadrat. Čili která frakce zvítězí, to bude asi země od zemi jiné. Tak u nás obávám se, že se dostali více k lizu ti škarohlídi, kteří jsou zastánce těch tvrdších restrikcí. Čili u nás bohužel to vypadá na to omezení veliké, protože Saturn transitující se zastavuje na 13. stupni vodnáře v napětí s Merkurem republiky, který je na 12,5 stupně štíra, čili to rozvolňování nebude tak rychlé, jak by ti mladí a liberální lidé chtěli. Ale také může dojít ve světě, protože to je to, co jsem už tu s tebou predikoval. Loni, když jsme někdy v říjnu natáčeli predikci pro rok 2021, tak jsem odhadoval, že dojde k těžkým napětím a bojům mezi fiat měnama a kryptoměnama, že se bude ta bublina těch kryptoměn obrovským způsobem nafukovat. A na moje slova bohužel došlo. A tady v tom červnu je dost velké riziko, že mazáci na začátku léta sklidí ovoce a ta bublina některých kryptoměn může hodně splasknout a někteří lidé budou ožebračení. To zvlášť takový ti průměrní spekulanti. Tady vidím veliké riziko. A některé celé fondy a finanční skupiny, které se příliš napojily na kryptoměny, mohou podle mého úsudku i zkrachovat. To je velmi nebezpečná konstelace, kdy bublina kryptoměn, bublina nadhodnocených akcí některých technologických společností může v tom červnu výrazně splasknout a mnozí investoři spláčou nad výdělkem. To je nepříjemná konstelace. No a také můžeme očekávat okolo poloviny června železniční a letecká neštěstí, prudké bouře, takže kdyby někdo chtěl vyrazit na dovolenou, tak mu doporučuji začátek června, první 4 dny června jsou velmi pohodové pro cestování do dalekých krajů, pro důležitá jednání, setkání s vlivnými lidmi. Potom mezi 4.–11. nic moc, tam už bude vliv toho zatmění se připlavovat, i potom mezi 11.–15. ten kvadrát Saturn-Uran. Ale pak se situace vystříbří, vhodný čas na dovolenou, a to bych doporučil pro ty, kteří budou proočkovaní a budou chtít a budou připraveni, tak mezi 21. a 25. červnem ideální čas vyrazit na dovolenou k vodě po vodě. Venuše bude v harmonii s Neptunem, Slunce s Jupiterem. To je i vhodný čas pro důležitá jednání a setkání s vlivnými lidmi. To je takový pozitivní extrém. Čili pozitivní extrém je 2. až 4. červen toho června 2021 a potom 19. až 23. červen. Tady v těchto dnech by lidé měli docílit úspěchu i s vyšší mírou rizika. Nedoporučoval bych zásadně odkládat odjezd na dovolenou až na 30. červen, protože 30. června a 1. července se dostane Mars do opozice na Saturna a to zpravidla výrazně stoupá četnost karambolu v mezilidských vztazích i na cestách. Čili to je dramatická konstelace. Takže tohle, co bych řekl... 30. červen, jo? Ano, 30. červen až 4. červenec, extrémně nevhodný. Přesně tak, to je extrémně nevhodné pro to, aby vyráželi na dovolenou. Tam to bude astrologický fičák. A když se podívám na specificky působící konstelace na dění v našem státě, ty takzvané tranzity, tak bych řekl, pozitivní extrém, to se shoduje s těmi mundáními, je dejme tomu 2. až 6. červen, náročnější, kdy mohou zaznamenat různé krize naši
sportovci, kriminalisté, vojáci se mohou střetnout se svými protivníky, český národ může být šokován násilnými trestnými činy. To je 9. až 12. červen, kdy Slunce s Merkurem budou v opozici na Marse republiky, navíc dojde k tomu zatmění, čili to je neblahé nejenom pro svět, ale i pro naši republiku. Pak se situace vystříbří, další pozitivní extrém je 13. až 16. červen, Venuše dostihne Jupitera republiky, úspěšná mezinárodní jednání, dobré obchody. Zase nebezpečí hádek, konfliktů, sporů v médiích i na cestách je 17. 18. červen. No a potom 29. 30. červen, 1. 2. červenec, pro nás specificky i pro svět mimořádně napjaté konstelace, takže není radno riskovat v těchto časech. Takže když to shrnu, tak nejnáročnější dny v červnu budou od nějakého toho 9. do... Ano, 9. do 13. Do 13. Jo, kdy budou tu opozice pro nás, ale i pro svět, bude působit to zatmění. No a potom konec, ten konec samotný 30. červen až 4. červenec, to je astrologický fičák pro nás i pro svět. Ale aby to nevyznělo tak škarohlícky, musím říci, že pozitivum toho června, když si teď pustím animaci toho, jak budou postupovat planety, je, že budou ve hře blíženci, a blíženci to není nudné znamení, hlavně Slunce a Merkur, byť retrográdní, tak pořád to prospívá tomu, aby lidi měli chuť se zbližovat. A ti, kteří už budou moci se zbližovat, proočkovaní nebo získají imunitu, nebo už covidem prošli, no tak se budou víc zbližovat a veselit. Určitě se začnou víc rozhýbávat trhy, obchody, lidé se budou víc střetávat, víc se bavit. No a potom dojde v tom červnu k zásadním změnám, kdy Mars přejde do královského znamení Lva, následovat ho po nějaké době bude Venuše, čili lidem, hlavně mladým, se začnou zapalovat lítka, budou se chtít veselit a pařit někde, budou nadržení. A rozmnožovat se, víš? Rozmnožovat se, aby mohli se bavit a roztočit to. Takže rozhodně ten červen nebude nudný měsíc, nebude už to takové sevření tou izolací. Ale musíme počítat s tím, že někteří, kteří nebudou mít podle oficiálních kritérií nárok se zbližovat, se stejně budou chtít zbližovat, jo, a budou kašlat na nějaká omezení a zákazy. Jo. Takže hold, asi policie a ti škarohlídi saturnští budou mít pořád koho trestat a zdvihat prst a ukazovat v televizních novinách, že by to neměli dělat. Tak už to chodí na téhle planetě. Ale celkově to rozhodně nebude nudné. A podle mého odhadu, abych trochu přihrál polivčičku, vážení diváci této bohulibé televize, nezapomeňte se podívat i na červenec. Ten už je i pro nás po delší době, po několika měsících, od 4. července, už nám budou svítit, nám Čechům, Moravanům a Slezanům, na cestu šťastnější hvězdy. Na to se moc těšíme. Ano. Ještě prosím tě, jaký bude v červnu počasí? To počasí bych řekl, že bude větrné díky pochodu blíženci a napětí s rybama, větrné a deštivé. Čili bude spolu soupeřit vodní a vzdušný živel, čili blíženci a ryby budou hlavně ve hře. Bude spíš chladnější nebo... Podle mého odhadu spíš chladnější, bude vlhký a větrný. A to následující léto, protože teď jsme vlastně mluvili o horoskopu čtvrtletním. Ano. A to je takový majstrštyk naší školy klasické astrologie, kdy s kolegou Zdeňkem Bohuslavem končíme v červnu ročník, tak vždycky studentům ukážeme ten vstup Slunce do znamení Raka, ke kterému dochází 20. či 21. června, a děláme odhad, jaké bude léto. Ano. Z hlediska počasí, kdy vyrazit na dovolenou a podobně.
Čili z tohohle úhlu pohledu, když se dívám do toho horoskopu, tak čtvrtý dům, který charakterizuje klima v té dané lokalitě, začíná v Paně, pokračuje do Vah. Tam vládnoucí Merkur je v znamení, kde rovněž vládne v blížencích. To je spíš takové suché a větrné znamení. Ale druhý vládce je Venuše a ta je ve vlhkém znamení Raka. Čili to léto by nemělo být bůh ví jak horké, jo, na našem území. Spíš bude foukat vítr, snad ta Venuše přinese pravidelnou vláhu, aby zemědělci nesplakali nad výdělkem. Takže spíše větrné a vlhčí, ale ne nějak děsivé, jo, protože takové opravdu hodně nevlídné klima přináší třeba, když je Venuše nebo Luna přímo přítomná v tom čtvrtém domě v napětí se Saturnem nebo Uranem. Takže u nás by to nemuselo být nějak děsivé to počasí, ale v obecné rovině v tom létě 2021 ty živly jsou hodně v napětí, hlavně vodnář, štír, bík, takže lze očekávat velké cyklony, tornáda, možná i leckde tsunami. Může vybuchnout i někde sopka, opravdu to není vyloučeno, protože Uran je tu v ostrém kvadrátu s tím Saturnem, Mars je opozici Saturn, čili nás se to může vyhnout. Ty dopady na nás tu budou spíš nepřímé. Ríšo, moc ti děkujeme za výklad. Díky za pozvání. Dáme si pozor v těch náročných časech. Je to tak. Od 9. do 15. Ale června. V červenci bude lépe. No, těšíme se moc na červenec. Děkujeme. Díky. A měj se krásně. Díky za pozvání a zase rád dorazím. Ano.